Lidi, já vás vítám jak bych to řekl, u mého nejnovějšího videa, vlastně u mého prvního videa, co natáčím. Budu to natáčet s Agrio a takže mé jméno je Zombo.cz, tady se tady jmenuji 420 a jdu teda hrát, jsem zvědavý nějakou sledovanost a jdeme hrát prostě. Celkem se to seká, jo. Kdyby připojení k internetu. Už po mně jde někdo, počkej. Hej, my rostem, kámo, my rostem. Pěkně rostou. No, a jde po mně každá prdla světa. Pryč. Pretty nice, ježiš, ne, to je nice. Pryč. Ty vole. Pryč. Tebe se žene, jo. Nule. Nemůžeme držet nule, jo. A to jsme ještě moc, jak bych to řekl, moc celý. Protože on je stejně velký jako my. Ani zahovnali, hej. Ej, nakrmiš němu, ne, jo? Ty vole, tak co mám zřít? Tak teď musím, jo. Pěkný. No, to je hezký. To se mi líbí. Mají 4 vatka, to je dobře. Pryč, teďka půjdeme hezky pryč. Protože jsem zhebnul, asi chtěl. Ne, hej, oni po mně neví. Ne, a do prdele. Kurva, dobrý. Ještě žijeme. Tak, no. Zpět, dobrý. A když mohl, ne, tady ten velký zelený. Ten debil by letěl. Cestou to něco pozbírám a vystřelí podle mě. On vystřelí podle mě. Ne, ať nestřílí. Kamo, nestřílej. Ne, nestřílej, to je dobrý. To je dobrý, lidi, nestřílej. Ne, dobrý. Lidi, já žiju, oni se mě šlali, já žiju, hezky, ty vole. Počkat, takového sežerem. Francii. Nebo sežerem ne. Tam nepoletím. Co to vlastně děláme? Počkej, to nemůžu sešat. Pryč, ne. Ty vole. Ukaž. Já myslím, že to na chvíli na ukázku. Na seznámení s mojí osobou myslím. Takže pokud se vám video líbilo, tak lajkujte, vybírejte, dělejte, komentujte. Takže přidejte se, nebo lajkněte moji stránku. Má stránka se jmenuje Zombo.cz. On tam že to poznáte, no vidíte, connecting, no. Já jsem říkal, že byl